za letu. Jedna V1 versus Heavy, to si děláš. Love keeping up with Counter-Strike events? Check out the updated event system on skin.club. Earn points and spend them on the marketplace as you see fit. Get your hands on tickets, cases, skins, or balance. Alternatively, you can save up points for the next event as they will no longer expire. The more points you have, the cooler rewards you can get. What to do with them is up to you. Skin.club. Love and play it your way. Okay. Double heavy. Co je přesně cíl hry? Vezmeš krabičku, dáš ji do tohohle boxu a ten box pak musíš bránit, abys měl co nejvíc peněz z banku, které je vlevo nahoře. My jsme modrý. Finální kolo v rankedu. Už není na to, kdo má nejvíc, ale první tým, co má 20k. To jsem nechtěl. Jedna V1 versus Heavy, to si děláš prdel. Co na ty si GOAT. Nejde to nabindovat, no. Já jsem slepej? On je v invizu, že jo? Byl v invizu. Oh. Celý tým solo, chápeš? Řekni mi, že nejsem GOAT, má pak vycházet. To, au. Oh. To nemám nejmenší tušení, kdy to má pak vycházet. Ty p***, to jsem ale beamnul. Only hlavy, kámo, a jenom jsem ho zničil, chápeš? I s půlkou HP. Teď je open beta, no. Nevím dokdy. Tohle je jakoby beta, aby to prostě, aby to lidi oskoušeli a oni pak to zase zavřou a pak se bude čekat, než to ví. Potřebuje to ale, potřebuje to balans. Bylo by dobrý, kdyby trošku odebrali takový ten cluster, co se tě děje, jak se všechno ničí a všechno se rozpadá, tak kdyby tam toho bylo míň, abys víc viděl toho. A přidali víc kačenek. Kdyby přidali víc kačenek, bych byl naprosto spokojený. Má jedno. Ne. Já jsem ho zabil! Barakudu! My jsme se zabili navzájem! Sergej Barakuda is dead! Trefí mě přesně tam, kde pije nejvíc polel. Já mám 10-2. Extrém.
Nerfnout heavy, měli by udělat to, že sniperka dá medium i lighta do hlavy na jednu. Nerfnout tuhle pistolku, nerfnout heavyho zbraně. Ten plamenomet nějak a ten RPGčko. Bych zabil jeho. Pofarmil bych i jeho. Tam je sračka to, že Heavy má RPGčko. Jseš light, musíš být blízko, abys dával nějaký damage. Začneš ho tam kropit. Ze zádu, víš co? A týpek jenom. Tady máš RPG. Mám jedno. Za lighta je strašně dobrý si najít takovýhle spotísek, no. Pecka. Jako ucvakáš se s ní, no, ty vole. Tak mě bolí prst. Už z toho, jak to vklikám, že ani nevíš. Ale já mám beamy místo ruky, borci. To stáhnu, běž na Steam. Jak s dickem, stáhneš a jedeš. Musím mít nervy. Já tam jdu solo. Solo. Já nic nevidím přes ty, kámo, healthbary a přes všechno, chápeš? Zaletu. No farmem. Ty pič. Počkej. Dobrý. Takový rychlej shameless plug, pokud už jsi dlouho hardstack a nevíš co s tím, YouTube už ti nepomáhá, žádný ty basic level rady už prostě nic ti to nedává, nebo se chceš zlepšit a pushnout svůj skill na lepší level, máš možnost získat coaching, který je přímo ode mě, já ti budu koučovat live na Discordu, jenom ty a já, kámo, jeden na jednoho, proberem silné stránky, slabé stránky, jak se zlepšit dál, co by měl být tvůj cíl, ok? Kde to získat? Metafy, odkaz dole v popisu, teď si užij video, měj se a čus. Sora, ty jsi GOAT! Zapte ho! Sora, ty jsi GOAT! Taková moje rada, není to úplně, nevím jestli to je úplně dobrá rada, řekl bych, že je. Je, když hraješ takhle lighta. Okay. Moje rada je, že když takhle hraješ lighta a máte zabraný nějaký point. Tak moje rada je nebejt přímo v to, u toho pointu, jak kdyby, v tom baráku, chápeš? A bejt třeba... O barák vedle. Tvůj cíl je zabít lidi, co k tomu půjdou. Musíš najít jakoby dobrý místo, odkaď půjdou, no. Jestli půjdu z druhé strany, tak jsem prostě v prdeli, chápeš? A jestli půjdu odsaď, tak je to free pro mě. Zabiju prostě všechno. Pomůžu týmu jak blázen. A můžu se rychle dostat i za něma, což je pecka.
Jo, vidíš? Vím, že když jsi v tom baráku s nima, tak prostě... That's not it. To je škoda, vole. O, můj hma. No a čum. Jelikož nejseš dement, tak tady pokempíš. Sora, ty jsi frajer. O, dozad, aha. Hezky, dobrý kill, důležitý. Můj týpek, dobrá kempa, důležitá kempa. Týpek to kempí jak pán. Týpek to tady kempí jak pán v tom rozpadlém baráku. Já mám actually teammatey, co něco dělají, nevěřím. Wow, oni mají triple medium, chápeš? Jsem noob. A on větší. Umřeš? Ne. Běž mě resnout. Nice, pecka. To si děláš prdel. Team vibe? Pecka. Máme to? Máme to! Pecka! Nevidí? Nevidí? Nebo nevidí? Vidí? To jsem... Jsem zapalil sám sebe, more. Kámo, oni... To prostě ve třech kempí barák, no. Oni tam ve třech kempí střechu a já skoro všechny zabiju a oni se jenom healujou navzájem, chápeš? Oni se jenom healujou navzájem. Tak se prostě jedno z nich zabít. Co nejrychlejc. Aby měli prostě o heal míň. Tak já zabiju klidně všechny. Já v borci klidně zabiju úplně všechny, jestli to... Abych prostě vyhrál, chápeš? I don't give a shit, jak mě zabiju úplně všechny, co v té hře jsou. I svoje. Oni mají hned ten instares. To je m***ka, prostě no. Proč jsem... já jsem si měl počkat, jestli trošku healnu. Oni mají tři lidi, co mají takovýhle instares. Rychle to musíme jít zabrat, dokud tam je jenom jeden. Jsem noob! Zabij ho prosím, Sora, ty jsi noob! Ten náš to zachránil. GG, vyhráli jsme. Uf.
Fú, že 33, já měl 50 kilů. Můj tým měl 9 a 23 a já měl 50. 50.